Mladého osudu utkání rozhodla povedená Pintřičina 4-0 a ta se opravdu hodně povedla. Tak určitě nastoupili jsme dobře a hlavně důležité bylo, že nám to tam napadalo a to určitě rozhodlo tady to, že jsme měli to štěstí v té koncovce a že nám tam spadly ty góly. Po Pintřičině jste teda vedli 4-0, s čím jde tým do dalších dvou třetin při takovém vedení? Tak trenér nás nabádal, aby jsme to nepodcenili, aby jsme hráli pořád stejně, což se nám ten začátek moc nepovedl, ale pak se zase jsme se vrátili k té naší hře a bylo to dobrý. Každopádně včera to bylo dlouho bitva, dneska 4-0 hned v první třetině, překvapilo vás to? No ne, tak jako my jsme měli včera, i včera šance, ale prostě golman to pochytal, dneska prostě to štěstí se obrátilo na naši stranu a ty góly tam spadly a od toho se ten zápas pak odvíjel. Dneska jste hráli i v závěru hlavně dlouho v oslabení ve třech, nakonec z toho čisté konto, což je určitě jaký velký plus. No, určitě pro Sašu dobrý, že udržel nulu pro nás taky, že jsme se zvedli, ale určitě to je to vykřičník do dalších zápasů, protože určitě v hlavě nastoupí jejich klíčoví hráči, kteří to 5-3 hrají a určitě by to se hráli líp a z toho jsou důležitý góly, které pak by mohli mrzet. Ale pojďme k tomu hat-triku. Pamatuješ si, když jsi naposledy střelil hat-trik? Tak loni se znojíme playoff, ale jsem rád za to, že jsem dal gól nějaký, ale důležité je, že se vyhrálo a že máme toho bod. Ty první dva byly vlastně de facto samostatný nálezy na brankaře, vždycky jsi to řešil střelou, hledal si volný místo, nebo? Ne, tak ono určitě je lepší trošku, když vás ten back hákuje, tam v tom poprvé mě tam hákoval, takže mě trošku rozhodil, ten golman pak neví, co udělám, jsem to vystřelil jakoby nad beton kousek, ale ten druhý jsem dostal takovou brutální sekeru, že ten puch se tam pak dokutálel, takže to bylo velký štěstí, no a pak do prázdný, no, tam to bylo pěkně sehraný v ty 5-3 a odrazilo se to krásně ke mně, stačilo jenom trfit bránu a to se povedlo. Čekáváš cesta do hlavy, co očekáváš od tamtích zápasů? No, tak to bude, tam budeme muset podat ještě o 100% lepší výkon, protože tam nás čeká hodně těžší zápasy a že jo, tam je diváci, je tam budou burcovat, takže jako lepším výkonům a určitě se budou hrát ještě ty klíčoví hráči, kteří hrají ty standardní situace, které oni fakt velice dobře umějí hrát. Takže my se musíme připravit na 100%, teďka si odpočinout a aby jsme byli dobře naštvaní na ně. No a neříkaj, co hří. Jo, díky.